Ahoj moji milí, srdečně vítejte v dalším videu Udělej si sám. Třeba přemýšlíte, jak si udělat nějaké další narozeninové přání. A já tady mám pro vás takový tip. Vymyslela jsem takové přání se třpytkami, s takovým hezkým efektem, tak třeba to budete chtít zkusit se mnou. Může se vám to hodit pro kamarádku, pro tatínka, pro maminku. Tak, potřebujete papír, ze kterého vlastně složíte to přání. Potom ještě takovýhle barevný papír, který bude polovina toho velkého. Potom srdíčko. Já jsem ho takhle vlastně vytvořila, že jsem to přehla a vystřihla. Potom nějaké třpytky. A pak tady mám ještě takovéhle rybičky. Potom tušku, ještě tady to vyřezávátko a washi tape, anebo prostě lepící pásku a takovýhle tenučký sáček. A je důležité, aby měl uzávěr. Tak a měl by být větší než to srdíčko. A srdíčko musí být samozřejmě tak velké, aby se vešlo na to přáníčko. Takže jako první si přehneme ten papír, ten základ. Tak já ještě se podívám, jestli mi to pasuje. Jo. Tady malilinko jenom přečnívá, tak to odstřihnu. Tak, teď je to správná velikost. Tady na tu vnitřní stranu tam položím to srdíčko, tu předlohu. A s tuškou si to obkreslím. Tak a teď si potom nějaký starý papír a tady s tím nožem to takhle vyříznu. Tak, tohle srdíčko můžu použít třeba pro nějakou jinou hračku nebo přání. Tak, teď si připravím sáček, třpytky. A do toho sáčku nasypu ty třpytky. Ještě tam nasypu tyhle ty rybičky. Tak, ten sáček zavřeme a přilepíme ho takhle za to srdíčko. Mně tam vznikla trošku vzduchová bublinka, tak to ještě vymáčkneme, aby byla co nejvíc placetá. Tak, teď se dívám, ale že ten sáček je teda trošku velký. Tak já to dělám tak, že ho odstřihnu tady opatrně. Tak pokud se vám to taky stane, tak si takhle můžete vypomoct jako já. Prostě odstřihneme a teď to tady washi tapem zalepíme, nic se neděje. Takhle to uzavřu prostě. Vytráme přesně takhle za to srdíčko. Tak a přilepíme dobře. Tady na straně taky. Tady se asi divíte, proč jsem to takhle nechala.
tam přijde ještě ta lepenka takováhle, takže ten papír, takže to se potom ještě dořeší. Takže tady hezky to uděláte pořádně. Hezky dáváme pozor, aby to bylo dobře přilepené celé, aby to bylo zároveň hladké, aby tam nevznikaly nějaké bubliny. Tak a pak to tady přehnu takhle dopředu. Já jsem schválně vzala právě vošity v podobné barvě, aby mě to hezky pasovalo. Ještě i nahoře to přilepím. Tak a aby jsme to zakryli, tak přesto celé dáme tenhle růžový papír. Tak buď toho polepím washi tapem, anebo prostě lepidlem. Takže tam, kde není to okénko, dáme lepidlo obyčejné. A pak to na to přilepíme takhle. No. A tady, aby to hezky vypadalo, tak samozřejmě hezky pořádně už dáme washi tape. Tak, a moje přání je hotové. Tady je spoustu místa, kde můžete něco napsat. Já myslím, že vypadá hezky. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí tenhle nápad, jestli byste to dělali se srdíčkem, nebo třeba nějaké jiné prostě tvary tam vyřízly. Tak, já myslím, že to je takové hezky veselé, když jsou tam ty třpitky a tady spousta těch barviček. Můžete si tam třeba nasypat ještě srdíčka, nebo podle toho, co prostě najdete, co seženete. Tak, můžete mi napsat do komentářů, co tomu říkáte, jak se vám to líbí, jestli to chcete zkusit taky. Pokud máte další nápady, tak klidně napište, dejte mi palec nahoru, pokud se vám to líbí. Mrkněte na naše další videa, odebírejte a příště se budu těšit. Ahoj!